Nazdar, nazdar, dámy a panové, já vás vítám u dnešního prvního videa ze hry Wolfenstein 2 z New Colossus. Dámy a panové, tahle ta hra už je nějakou dobu samozřejmě k mání. Dá se vlastně, myslím, že vyšla minulý rok 27. října, tuším. Takže už je to docela dost dlouho, ale já jsem se rozhodl ji natáčet až teď z důvodu toho, že už je k téhle té hře volně k stáhnutí čeština. Česká lokalizace, samozřejmě pouze titulky, dubbing, ale myslím si, že ten dubbing aspoň pro mě osobně není důležitý nějak, nebo myslím si, že by to tu hru ještě víc, nebo zkazilo by to možná tu hru. Každopádně české titulky, které jsou k mání už, a právě proto jsem se rozhodl tuhle tu hru hrát. Vlastně tahle ta hra navazuje na minulý díl New Order, kdy vlastně s BJem Blazkowiczem se snažíte zastavit Německo před ovládnutím světa a vlastně podaří se vám na konci toho dílu zabít generála Smrtihlava. Takže vlastně vy ho zabijete a potom on odpálí granát, BJ Blazkowicz je smrtelně zraněn a tak to končí, takže nevíme, jak to nakonec dopadlo, jestli BJ Blazkowicz, vlastně známý lovec nácků, jestli přežil, nebo jestli umřel, nebo co se bude dít vlastně. Takže se to dozvíme hned na začátku hry. Vlastně máte tady i možnost hrát buď Wyattovou cestu, nebo Fergusovu cestu. Já si asi nejspíš vyberu teda tu Wyattovou cestu, ta je docela sranda. I když ta Fergusova cesta je taky dobrá, ale ta Wyattova je možná o něco lepší, aspoň pro mě. Takže vyberu si Wyatta, tak dáme si novou pozici, vybereme si obtížnost, no tady tyhle ty dvě asi nepřijde, nebo tady tyhle ty tři nepřipadají asi v úvahu, protože jestli to má být let's play a mám tak nějak se posouvat každou epizodu dál a dál v příběhu a ve hře, tak hlavně abych nechcípal buď a nebo, dáme si asi buď a nebo, ať to je trošku výzva. Fergus Reed, one of the old guard. You're still breathing, you jammy bastard. Hey, you're tough as they come, you know. Jesus Christ. Hey, doggy! Catch! Private Wyatt, good kid. See you on the flip side, Captain. General Deathhead is nearer to us now than he's been in years. We eliminate the general, we cut the head off the Kraut war machine. That's him, isn't it? That's Deathhead! Help me make a choice. Is Luke to the one you would have me dissect? Thought I'd seen it all. But I've never seen true cruelty. Until now. Oh, be the same. Tak, pane doktore. V takým ráže trafí do základu psychiatričného. I think I see someone. Her name is Anya. She takes good care of me. It's 1960. The USA, they surrendered 12 years ago when Nazi atom-bombed their country. On a train to Berlin. Ich bin Obersturmbannführer Engel. Sehr schöne arische Züge. The resistance fighters, where are they? BJ Blazkowicz. Caroline, you're alive. If you call shitting in a bag living, facing the war is over. That we are weak. Don't have the guts to oppose them. But as always, they are wrong. Set Roth, according to official records, has been detained and sent off to a forced labor camp. You said wrong. I'm not sure yet. What do you know of Set Roth? Your dasher should. Source of the Nazi technology, I'm here to rescue you. I hope you'll find what you seek, my friend. My name is Bombate. William J. Blazkowicz. Be safe out there. Now I leave my camp! Max Hoss! Mr. Max! Max doesn't like violence. He doesn't want to see anyone get hurt. Das Yichud is an ancient, mystical society. We invent things. The technology, the development. Das Yichud is centuries ahead of anything you've ever seen or imagined. Take us back to Berlin, Blazkowicz. I think your old friend Frau Engel is leading the attack. Death
Deathhead must have promoted her for her actions at the labor camp. You know what you have here, Captain? This is the Eva's hammer, the crown jewel of the Nazi U-boat fleet. Get inside the compound, as fast as you can. Wipe Death's head off the face of the earth. Death's head should have killed that man long ago. Got you standing. Captain, we are in position. The nuclear cannon is armed. Permission to fire? You're clear. Rest and heal. I have soup and porridge. Which one would you like? Go on, Captain, make a choice for me. Tak, viděli jsme, dámy a pánové, rekapitulaci vlastně minulého dílu. Teďka máme na výběr, jestli pojedeme teda Wyattovou cestu, nebo Fergusovou cestu, takže tady to máme obětovat Fergusa, zachránit Wyatta, obětovat Wyatta, zachránit Fergusa. Čekám na vaši volbu. Tak já teda zachráním teda Wyatta. Nechám umřít Fergusa, i když je to opravdu těžká volba. Oba dva to jsou celkem fajnti. We would just leave you in here. Oh gosh, his intestines are showing. Hold him in, put your hands in. That's not good. Get him in the helicopter. Come on. Blessing to have finished the work I was put on this earth to do. Surrounded by friends that love me. You have no idea what it's like to suffer. We are out. Fire! Yes, madam! It's bleeding out! Go faster! Magsaws! And the great warmth washing over me. Tao! I think the sky's on fire. He's so tiny. Caroline, he's tiny! Press. He's turning me! Babate, we'll need a gurney at the hangar bay. ETA 19. Death at the gates again. Howling my name. Come on in, old buddy. Sorry I made you wait. Jacob Alani Kotov. Let me show you something, Billy. My father told me if I ever had a son, I should give this to him. It is an engagement ring. It has been with our family for 8 generations. Can you imagine that, Billy? It is what they call an heirloom. When you meet someone special, you will place this ring on her finger. It is worth a lot, this ring. Do not tell your father about this ring. He will take it. He does not know about it. You know how he is. Sophia! Mother. Am I acquitted? Was I righteous and just? Good enough to witness the awe of heaven? You have no idea what it's like to suffer like I do. Oh no. Mother. I'm going to hell. Pull, Bambafe. I'll have to cut most of his intestines out. Whatever it takes, Seth, please! Stay with us, Blazkowicz. You fight through this, and I promise you everything will be all right. Kinderlach, name me anyone for the gift blood! Now! Everyone, we need blood donors right now! You listening? Line up here by the sick bay! Double time! Rocky, yeah! Fierce! Law! I need light!
Sophia, out of my way! He does not deserve this. You know he does not. Don't bullshit me. I saw him with her. He's young. He likes her. He does not know better. He knows goddamn well not to spend time with some dirty little nigger girl. I will not let you hurt my son. Not anymore. You have no idea what it's like to suffer like I do. Oh, Sophia, every day I'm out there busting my ass, tooth and nail, getting screwed out of my earnings left and right, humiliating myself just to keep the business alive. I saw them two together, Sophia, getting sweet with each other under the poplar tree. This cannot happen! I have worked too hard for too damn long to lose my reputation because my boy is sweet on some nigger. Should have shut down the business when my father told you to. You're behind in everything. 3 months behind in utility. All the money my father invested, you have lost. You are playing with fire, Sophia. What are you doing? I am not the man you want to mouth off to. And you are not the man I married. I married a man who would never let his family go hungry. So help me. I will not let you hurt my son. You shut your damn mouth before I shut it for you. What is it with you damn Jews? Have all the answers, do you? Smart mouth goddamn Jew. I married you, I figured your father'd be an asset. But you just a damn millstone, sticking your nose into my business instead of handling your own. If you can't raise a boy right, I'll do it for you. Get away! Hiding in the closet. Make me sick to look at you. Keep them coming, candy ass. Can't throw. That all you got, boy? You are so goddamn weak. They're gonna pick on you. They will break you. They will make you eat dirt. And what are you gonna do about it? You can't fight to save your life. Well, at least I can teach you how to take it. Slow your breathing, Blaskovich. Recover your strength. Big plans are in motion. The tides are turning. The Kreisau Circle is rising. I will need you by my side when we make our move. Feel the kicking. Bessie, dinner time. Yeah. Yeah, good girl. Yes, Bessie, you're such a good girl. You ain't going nowhere. Whimper all you want. In life, you got to make hard decisions. And sometimes, you got to punish the animals out there. It's kill or be killed. The old and the weak are doomed. All manners of scum and sickly minds and dirty bodies and cockroaches doing everything in their power to rob the white man of what he's earned. It's on us to straighten out the queer. It's on you. Finger on the trigger. That's right. Now, shoot her. Shoot her! No to snad ne, on chce po mě, abych zabil svýho psa. Nikdy! You are so feeble, just like your mother.
Just remember, my boy, it will end better than it began. Tak, dámy a pánové, tady začíná právě Wolfenstein 2 The New Colossus. Viděli jsme vlastně, že i v této hře budou nějaké flashbacky do minulosti, kdy byl ještě BJ Blazkowicz. Mladý kluk, nebo malý kluk. A viděli jsme, že neměl zrovna asi nejlehčí dětství, kdy měl tam fotříka, který se s tím nesral, chtěl z něho vychovat opravdu silného chlapa, aby se po něm nevozili potom jiní ostatní lidi, a neměl ani problém s tím uhodit třeba svoji ženu, vlastně matku BJ. A potom jsme viděli teda tu scénu, kdy mu zabil vlastně psa. Všechno kvůli tomu, že vlastně BJ měl nějakou svoji kamarádku, která byla černoška, a to on prostě nechtěl vidět. Samozřejmě, pokud v té době se tam scházel s nějakou černoškou, tak kdyby to zjistili nacisti, tak by to byl asi dost velký problém pro jeho otce, který měl nějaké podniky, tam to sám říkal, že maká od rána do večera, aby rodinu se snažil uživit. Každopádně jsme teďka teda v přítomnosti, kdy nacisti napadli Evino kladivo, což je vlastně ponorka zajata BJM a našimi přáteli. Tak, obležení, takže musíme tak nějak zjistit, co se vlastně děje vůbec. Jak říkám, nacisti napadli naši ponorku, no a jdeme zjistit, co s tím můžeme udělat. BJ je na vozíku. Tak, ten už nám asi nepomůže. BJ je vlastně na vozíku po té nehodě, nebo po tom, co zabil vlastně smrtihlava a co ho odpalil, tak naši přátelé našli, dokázali vlastně nás dokonce nějak dát dohromady potom. Ale... O, počkej, ty vole, tam po mně šije, já jsem tady chtěl začít něco mluvit, ale mezi tím mi dával celkem solidně na hubu, takže jsem musel... Takže... BJ sice žije, ale je na kriplkáře. Takže... No, jsem zvědavý, jak bude vůbec bojovat. Nevím, jestli na kriplkáře se dá proti náckům něco udělat, uvidíme, jak to bude pokračovat. Samozřejmě, pokud už jste viděli různá videa a sami jste hráli třeba Wolfensteina, tak víte, jak už to dopadlo. Tak, pozbíráme nějaké ty náboje, nějaké ty, protože ty se tady teď budou docela dost hodit, životy a náboje. O, pozor, tady je další nácek a tady taky, tak. Ne, dobré. Jak tahleta hra je docela dost kontroverzní, mám tak nějak trochu obavy, jestli mi to YouTube nebude blokovat ty epizody. Takže uvidíme, jak to bude pokračovat tady v tomhletom nahrávání. Protože, jak říkám, je to hodně kontroverzní hra, byly s tím problémy už ze startu. Tak vyjedeme tady nahoru. S výtahem.
Nějak ta obtížnost je docela dost těžká tady, oproti New Orderu, který byl docela dost lehký na obtížnost, tak New Colossus naopak vám dá docela dost zabrat a některé pasáže té hry jsou docela šílené. Tak, opravdu bych nechtěl, aby to ze mě nadělalo sračku, když jsem se zrovna probudil. She was with Caroline defending the cell platform elevator. Then point me in that direction, sir. You know how long you've been in bed? 5 months. Your body is broken. You understand? Kidneys are failing. You might have difficulties to urinate, to use your schmeckle, to do many no other time things. For this. Just tell me. Frau Engel. She's been hunting for you. She's been moving heaven and earth, and today she found you. Nazis breached the U-boat. Many wounded, many dead. I was separated from the others. I have to go. No. Hackman is the mechanic. I told you no. Sid, help me find the sail platform elevator. You are such an auction. Okay. Now, there are many Nazis between here and the sail platform elevator, but I set several traps. I didn't have the time to activate them, but This is a map to show you where the traps are. Prudent to good use of the fascist. Be careful. Try not to get killed if you don't mind. Off you. You're hunting me. Že za prvé po nás jde. Že jde po nás Frau Engel, které jsme trošku v minulém díle zmaširovali ksi, zničili jsme jí vlastně tábor pracovní, který měla a teďka obsadila, našla nás, obsadila tuhletu loď, tuhletu tu ponorku. Počkej, tady máme, on říká, že tady máme různé pasti. Tady deaktivuju to. A viděli jste sami, že opravdu naši přátelé brání tuhletu ponorku všemi možnými prostředky, všichni se zapojili do obrany. Tak, dokonce tu můžete dělat i tyhle stealth killy z cripple cary, což je šílenost. Tak, pojďte náckové, pojďte, tak, pořádně vás prostřílím všechny. Tak, kde máme další? A, to je všechno? Se mi nezdá. Myslím, že jich tady je daleko víc. No, vypadá to, že ne, že tu byly jenom dva. Dobrá tedy. Vidíte, že Seth neměl zrovna nebyl zrovna nadšený z toho, že BJ by měl ležet, byl 5 měsíců úplně mimo, ležel na lůžku pouze. Že z toho Seth neměl radost zrovna, že se snaží, nebo že si vylezl z lůžka a snaží se pomoct. O, tu vole, co? Odkuď? No. Tak první smrt, ale těch smrtí tady bude ještě spousta, věřím. Tam někde na mě čekal Parchant. Tak tu máme jednoho nácka. A tady by měl být asi někde další, nebo to on mě zabil? Aha, to on mě zabil. To je Parchant. A, to už ho mám. Ne, ty vole, přebíjím, ne! Ty vole. Tak ty mi zebral docela dost životu Parchant, a tam by měl být asi ještě jeden.
Tady je, no ano, tady na mě vykukuje. Tentokrát už jí to nepomohlo. Tady těch životů opravdu máte málo ze startu. A ještě navíc k tomu, ta obtížnost je docela dost těžká, takže ty životy vám docela dost rychle míní. Náckové opravdu vám dají zabrat pořádně. Tak, uděláme to na stealth. Tak, pěkně. Potichoučku. Myslím si, že se vyplatí v této hře hlavně začít stealthem. Potom pokud se to nepodaří, tak samozřejmě to vystřílet, ale v některých těch pasážích to je docela dost šílený, no. Tak, ještě tu máme. Jste vynáckové, kde jste? Jak jsem říkal, mám takové trošku obavy, že YouTube mi to bude hodně blokovat ty epizody. Takže nevím, kolik z toho natočím z této hry, ne protože by mě ta hra třeba nebavila nebo něco. Že ta hra je výborná, už mám projetou dvakrát za oba dva, jak Fergase, tak i Vajeta. Ale rozhodl jsem se si to natočit a zahrát si to od začátku, protože hlavně kvůli češtiny. Chtěl bych tak nějak zjistit kompletně ten příběh a tak dále. Všechny ty dialogy. Tak, jdeme dál. Takže tahle ta hra rozhodně stojí za to. Myslím si, že to byla jedna z nejlepších her minulého roku. Hohoho, to ví, že jo. My se nikdy nevzdáváme. Ajaj. Tak to se povedlo. Potřebujeme se dostat k vozíku, jinak jsme bez šance. Tak musíme nějak obrátit ten dopravník, který ten zasraný nácik tam obrátil těsně před náma. Tak vezmu si nějaké brnění. Tak. Jak to tu vypadá? No je to tu šílený masakr teda zatím, jak se tak dívám. Dobrých německých vojáků. Jo, a ještě dalších stovky a tisíce jich zabiju, kamaráde. Co si myslíš? Už mě odhalili. Tak, náckové budou padat jako hrušky. Pojď tak. Dej si olovo. O, máme tady granát, perfektní, to by se dalo rozhodně použít proti náckům. Tam máme tu ještě někoho, možná tady nebude žádné překvapko. Tady nějaká ta munice, výzbroj, tak teďka kudy. Jinak samozřejmě ty životy se dají přesáhnout přes stovku, ale potom to rychle ubývá, teďka v základním to máte 50 životů. Kvůli tomu zranění vlastně Baskoviče. Ale potom, myslím pozdější, už tam je víc těch životů.
Sbíráme všechnu tu munici. Počkej, se mi zdálo, že se tam mihnul někdo. Taky že jo. Tak zkusíme tam hodit nějaký ten granátek. Zabil jsem ho. Doufám, že jo. Tak. A ne, nezabil jsem ho, ty vole, on to přežil, jak? A tady to máme, počkat. Je tu ještě něco zajímavého, co by mohl sebrat? Máme tady něco, ukáž. Náboje máme. To taky máme. Tak jo. Přepneme teda ten dopravník. Výborně. A teďka bychom se teda měli vrátit. Jak soundtrack je vynikající tady v této hře. Dělal ho Mick Gordon. Počkej, mám tu ještě, počkej, tady mám ještě nějaké ty životy, to si poberu. Ale teďka mě zajímá hlavně kudy. Si to moc nepamatuju, ten začátek. A no, tady máme nějaký ten donutek, nebo co to bylo. No, kde to sem, sakra? Jo, tady máme něco na prozkoumání. Ne, tady jsou samé různé takové deníky, různé spisy, noviny, tak dál, informace, které si můžete přečíst. Tak, ty vole, já jsem teď normálně v pasti, vůbec nevím kud mě. Asi se vrátit zpátky. Asi nějak zrychlit, jo, dá. Proč já jezdím tak pomalu, jak šnek? Vole. Tady by to mělo být, ne? Jo! Už jsem to našel. Ne, počkej. Dá se to nějak dostat? Nedá. Počká, tady, už to mám. Tady by to mělo být, doufám. Tak, radši si připravím zbraň, protože očekávám, že tam bude nějaké nacistické překvápko. Doufám, že jedu dobře. Já jsem fakt úplně teďka vygumovaný a vůbec nevím, jestli jedu dobře nebo ne. Tak ten začátek už si moc nepamatuju, přece jenom jsem to hrál docela dost dávno. Ty kráva, vůbec nevím. Doufám, že jedu dobře. Jo, vypadá to, že jo. Tady nahoru. Tady měl být asi nějaký nácek, ne zase? Tady vypadá to, že clear. Says we're having twins. Not now, Kinderlach. If we survive, you'll have enough time for Schmutzerei. Now, let's get you outside. Onto the deck. Onto the deck. Oh, hold on, William. Caroline.
Professor Vanishka, what can we do? You're right here. We'll have to somehow release our U-boat once you're out there. I can't lose you. You're weak, William. You're in no shape to fight. I'll find a way. Think your hero, William Joseph Blaskovich. Sieh den auf, den Krüppel! Let me tell you, you're not. Only the degenerate rats of the slum admire you. The filthy dregs, festering in the ghetto. But once they see you, this will change. I shall put you on international television. Look, everybody! Is this how a hero looks like? A crippled wretch of a man being in a tomb! Everyone will see what a useless joke you are. Lost. Silly. The resistance does not bow. Mutter! Sigun! Sei still! Ich arbeite! Ich dachte, du würdest sie freilassen. Aber das tue ich doch. Ich befreie ihren Kopf von ihren Schultern. Aber du hast gesagt, dass du sie... Aber du hast gesagt! Du machst deine Leibesübung und du verzichtest auf den Zucker! Was haben meine Männer in deinem Zimmer gefunden, als sie es durchsucht haben? Schokolade, Kekse, Limonade, Bonbons. Ganz abzusehen von den kranken Sachen, die du in dein Tagebuch geschrieben hast. Du willst sie befreien? Gut. Nimm! Mach schon. Befrei ihren Kopf von ihren Schultern. Du hast mein Tagebuch gelesen. Lenk mich ab! Köpfe sie! Oder du kannst dich auf was gefasst machen. Criminal mastermind. Never give up, Blaskovich. Never give in to these people. I think not. I think you're just another.
Willst du auch ein Küsschen, wie du es in deinem Tagebuch geschrieben hast? Auf deine dicken, fetten Wangen? Oder vielleicht lieber hier unten, ha? Zwing mich nicht. Zwischen dir und meiner Überzeugung zu wählen. Du wirst verlieren. Und nun zu dir. Or to another friend of yours, yes? Stop! No more of this! Mutter, bitte hör auf, es reicht! Aus dem Weg! Nein! No, dámy a pánové, to jsou teda opravdu věci, co se tady udály. Caroline je teda mrtvá. Wyatt, ten asi nejspíš tam přišel o ucho. Find the controller bay and release our U-boat. I'm gonna stay here and defend the escape pods. Hurry back and we'll get out of here together. Let's get this done. I'm sorry about your friend. Tak jo, dámy a pánové, tohle to bylo teda dost šílené. Viděli jste sami, jak už jsem říkal, Caroline je teda mrtvá, Frau Angley usekla hlavu. Wyatt ten přišel nejspíš o ucho teda a její dcera vlastně teda tady Sigrun, tak ta nám pomohla se vysvobodit a teďka teda máme za úkol najít ovládací místnost a odpojit vlastně ty její paže, které drží naši ponorku, a vysvobodit se odsud samozřejmě. Ale na to se podíváme, dámy a pánové, až v příštím díle. Tady ta epizodka byla hodně příběhová, hodně se toho událo. Myslím si, že to pro dnešek stačí. V další epizodě se teda vrhneme dál a jak říkám, pomůžeme, nebo dostaneme se do té ovládací místnosti a doufám, že se osvobodíme. Tak jo, dámy a pánové, děkuju vám, doufám, že tahleta epizoda nebude poslední, uvidíme, jak to teda s tím YouTubem bude, jestli mi to bude blokovat nebo ne. Rád bych si to zahrál komplet od začátku až do konce a natočil to. Jo, BJ si najde cokoliv, čím by mohl likvidovat nácky. Ale uvidíme samozřejmě, jestli YouTube bude proti tomu, jestli mi to bude blokovat ty epizody. Jak říkám, ta hra je docela dost kontroverzní. Už jenom to téma, že jo, nácková a druhá světová válka, už budí kontroverzi, ale já doufám, že to bude v pohodě a že z této hry vydám vlastně úplně komplet celou příběhovou linii. Tak jo, ještě jednou vám děkuju, mějte se zatím fajn, no a u dalších náckolovů
Čau.